Krásný den, Sofie. Co máš pro nás nového? Povzbuzení, léčení a živost. Ona tady byla už předtím, ale teď to dáme do slov. A já bych zase chtěla pozdravit všechny, kdo se dívají. A tentokrát bych vám chtěla taky představit, kdo je za kamerou. Za kamerou je Ida Sára, bez které by to tady vůbec nešlo. Takže děkujeme i Idě za její aktivitu, za její přítomnost, protože i ona tady nějakým způsobem potencuje tu společnou naší energii, která jde k vám a která se stává léčivou, protože Ida je taky šamanka, je to moudrá bytost, která přináší na zem spousty léčení, dělá to svým způsobem a teď mi právě pomáhá, protože jak to všechno vzniklo tak rychle, tak jsme na to nebyli připravení, takže v podstatě to všechno, co vidíte, tak děláme ve 3 lidech. Takže tak to je teďkon. Kdybyste někdo chtěli nějak pomoct, tak budeme opravdu hluboce rádi, protože jsme 3 ženy teď. A co nového k té živosti? Proč říkám slovo živost? Já jsem v noci zažila to, že jsem se začala dusit. Začala jsem prožívat všechny příznaky, které se ke koronaviru píšou. Bylo to hodně silné, protože jsem vnímala, jaké to je být v té nemožnosti dýchat. Ale protože opravdu na velmi jemně hmotných úrovních jsem spojená s Advaitou, s linií Ramana Maharishiho a hluboce z minulých inkarnací s vibrací Krista a vlastně nově v podstatě 5 let s komunitou Dzogčenů, tak všechny tyhle zkušenosti se v tu noc pro mě sečetly a ještě po té šamanské cestě, kterou jsem prošla, tak jsem zabrala a vlastně všechny ty zkušenosti jsem vpustila do toho okamžiku a zase jsem zmizela. Nebylo tam žádné já, které by chtělo dýchat, což je pro bytosti, které mají meditační zkušenosti, ale pro vás, kteří je tolik nemáte, tak přináším právě ještě jednu metodu, kterou jsem si dneska uvědomila, že by mohla pomoct. Takže já jsem prožila toto, naší hlubokou nezávislost na dechu, když si uvědomíte, že tělo neexistuje, že ho můžete v mžiku rozložit na vlny nebo na částice, které vlastně nejsou závislé na fyzickém dýchání. A potom se můžete zažít vlastně ten zážitek povznesení a znovu zrození, takové na nebe vstoupení, ale vlastně v tom běžném životě. A já když jsem prošla tuto zkušenost dneska v noci, tak se mi zároveň ukázalo, co mohu ještě říct k tomu, co si máme uvědomit, proč nám nejde v tomhle státě spolupráce, proč nám nejde se propojovat. A nebudu to teď rozvádět do těch jemně hmotných rovin, na to jsem výborná, ale to zdržuje. Takže obráceně, tady to mám sepsané, to, co jsem viděla, tak já to přečtu. Vnitřním zrakem vidím, jak totalitní výchova vytvořila v našem mozku nervové spoje, které tvoří falešný pocit důvěry v druhé lidi, v systém, což potom ale vytváří v té aktivitě vlastně pocit nedůvěry. Takže je to takové jako kontraproduktivní důvěra, protože skrze
vlastně tuto falešnou důvěru my neumíme vlastně, nebo lidé neumí aktivně tvořit a aktivně důvěřovat. Jo? Dojdou tam na limit, protože někde se tam zapne to, je o nás postaráno, zodpovědnost má stát, my nemusíme nic a teď je to vyježděn v těch kolejničkách. Týká se to zejména těch bytostí, které maximálně byly vychované a zejména dětství strávily v té době totality. A dál tady říkám, nejsou vytvořeny nervové spoje, které zajišťují zdravé kritické myšlení, zdravé nastavování hranic a také zdravou odpovědnost za sebe sama a vliv na druhé. Ať vliv povznášející nebo vliv ponižující. Jako by díky těmto nervovým spojům vlastně se nedouvědomovala ta hluboká vnitřní odpovědnost. Nebere se celá ta situace vlastně odpovědně, která se děje. Takže právě až z té roviny toho, kdy si to uvědomíme, může dojít ke změně a můžeme udělat něco jiného a můžeme se vlastně osvobodit od těchto omezení, které jsou tady v tom státě přítomné a ne až tak moc lidí si je uvědomuje. Říkají si, jako, jak to, že ti lidi, kteří přišli ze zahraničí, tak jsou takový jiný, rychlejš se hejbou, všechno jim jde snadnějc, nemají zábrany. A právě toto nervové nastavení v našem mozku, kde ty neurony vlastně si podaly ruce takovým způsobem, kdy nejsou zvyklí na nějaké aktivní dynamické vlastně akce, které je třeba konat, když dochází k takové situaci, jako se děje teď. Potom se děje to, že v tom mozku vlastně nastupuje emocionální reakce, která se podobá šoku nebo panice, začne se zvyšovat frekvence buď to chamtivosti, nebo paralýzy, anebo zmatku. A to všechno vlastně se dá transformovat tím, že se vlastně naladíme a uděláme takovou kratičkou praxi, která je velmi jednoduchá, dokáže to každý. A já vlastně tím, že mluvím, tak vy, kdo to budete poslouchat, tak se to zároveň bude taky aktivovat. Proto to dělám, protože si uvědomuju sílu takzvaného přenosu vědomí. To je dar, který sem přináší bytosti, které jsou si vědomí, že neexistují a nelpí na sobě, nelpí na tom, že existují a že to jsou oni, kteří konají, protože, jak řekl jeden moudrý muž, teď už nekonám já, ale. A to si můžeme tam dodat vlastně kohokoliv, dát to do jakéhokoliv směru sebe poznání. Takže teď ta praxe, jednoduchá, opravdu jednoduchá. Je jedno, jak sedíte, to důležité je, abyste byli uvolnění, aby ta uvolněnost vlastně byla cítit v tom vašem těle, což se právě v tom napětí a v té panice špatně cítí, takže nebudeme lpět ani na tom uvolnění, ale uvědomíme si naše fyzické srdce a můžete si třeba udělat 10 dřepů, nebo si můžete udělat jakoukoliv aktivitu, abyste slyšeli puls svého fyzického srdce. Já to dělat nemusím, protože já ho tady ten tlukot vnímám takovým způsobem, že právě vím, že to jde do toho videa a díky tomu se to rozšiřuje dál a dál, protože to není závislý na těch krabičkách, není to tam zavřený, ono to prostě prochází tím prostorem. Takže uvědomíme si tu pulzaci, která zní v našem fyzickém srdci a která není omezená jenom na to fyzické tělo. A jak vnímáme tu pulzaci, tak ji necháme, protože to, že vám tluče srdce, si můžete uvědomit kdokoliv. Jo? Jenom zvýšíte trošičku aktivitu, tak to cítíte. Takže
vnímáme fyzické srdce a necháme vlastně ten puls a tu pulzaci rozšiřovat do celého fyzického těla a dál. A tam, kam směřujeme, je vnímat tu pulzaci ve středu našeho mozku, tam, kde je hypofýza, tam, kde je hypotalamus, tak si uvědomíme, že i tam to může pulzovat. Že i tam je ta pulzace toho univerzálního vědomí přítomná. A když se vám to bude dařit, si to uvědomovat, můžete zažívat různé tlaky v mozku, tlaky v hlavě a je důležité neustále si uvědomovat ten hrudník a neustále si uvědomovat nohy. Jo, že i nohy vám pulzujou, chodidla vám pulzujou. Takže a ten střed mozku a vlastně jakmile si uvědomíte, jako kdybyste měli představu kuličky, která vám září uprostřed mozku a ta kulička pulzuje. A ten puls se rozlévá do celého těla. Ale vlastně ta kulička není jenom v tom středu mozku. Ta kulička je i v hrudníku, ta kulička je i v podbřišku, ta kulička je i v chodidlech. To podstatné je, že v souvislosti s tím videem, které je o bráně léčení, tak vlastně můžete zažívat novou frekvenci. Novou frekvenci, která je opravdu kódováním nového. Ono to není nového, no už je to tu celou dobu, tak vlastně spíš jako zpřítomnění, zvědomění té opravdu hluboké, vlastně léčivé, samo sebe uzdravující vibrace, která vlastně není závislá na tvarech, není závislá na představách, na lidské mysli. Takže toto takhle si uvědomíme a to je ta zase vlna, která teď k vám jde a ve které jsme ve spojení a která rozpouští ty vzorce. Jo, vemte si, že jakoby se ty spoje, které se držely tím falešným způsobem, tak se rozpojujou a vznikají v tom mozku nové spoje, které vlastně ví, že jsme bytosti, které jsou utkány ze stejné látky, ze stejné podstaty. Takže všechna ta omezení, i ta falešná omezení bezpečí, která v sobě máme z té totality a vedou nás do lenosti, vedou nás do falešných, jako, až bych řekla, jako ignorujících nás jako stavů, tak se rozpouštějí. Já děkuji všem průvodcům, ochráncům, kteří tu teď s náma jsou. Ať se úplně rozsvítilo tady, hezký. Tak to je to, co jsem chtěla předat v tomto, nebo co se chtělo předat v tomto videu a jsme ve spojení, opatrujte se, zdravte se a když půjdete po ulici, opravdu se nebojte si třeba i nasadit roušky, když máte pocit, že vám není dobře. Buďme k sobě opravdu ohleduplní. Jo? Myjte si ruce, opravdu ta dezinfekce je důležitá a jak jsem říkala, buďte v kontaktu s vůní růže a se všema bylinama, které teď nám pomáhají nejenom v tom fyzickém projevu, ale v tom esenciálním projevu. Jo, tak děkuju vám.